ještě jeden podstatný rozdíl. Pozemek a stavba na něm je soukromou záležitostí. Do dnešního dne tady nevím osobně o žádné developerské akci. Kdo má zájem stavět, jsou jednotlivci. Jsou to vlastníci pozemku, ať už jsou to místní občané pro své rodiny, který se rozrůstají, případně někdo, kdo tady ten pozemek koupil. Komunikace je veřejná stavba. To prostě žádní soukromníci nerozhodnou. Nerozhodne to místní zastupitelstvo, musí všechno proběhnout ve spolupráci s magistrátem, ty pozemky se na to buď vykoupit, anebo fungovat na tom, co už máme zajištěno. A na místních komunikacích, jak vidíte, se pracuje, pracuje se neustále. Konečně se nám začíná rozjíždět i žlábek Štěrkovna, který právě z majetkových důvodů dlouho stál. Nejedná se tam o to nějak v zásadě obsloužit stavební pozemky, jedná se o to obsloužit tam ty už dlouho bydlící, kteří tam teda žijou v docela zoufalých podmínkách, co se komunikací týče. Do Černošic se měnce, pane starosto, stačí autobus do toho cyklisti, do toho auta místních černošických Černošic. Ano, dovoluji si připomenout, silnice v majetku magistrátu hlavního města Prahy ve správě TSK. Několikrát jsme upozorňovali na to, že ten provoz, obzvláště v sezóně, je tam poměrně zásadní, nebezpečné. Co se událo po roce 2013 s velkou pompou, to pokryli živicí. Na oba konce dali cedule, že to bylo postavené z povodňové dotací Evropské unie, ale už nějak opomněli krajnici, takže když je někdo neopatrný, tak tam spadne dolů, už se nevyškrabe zpátky. Neustále na to upozorňujeme. Další teda věc, že v rámci povodňových opatření, který teda dříve nebo později se tady budou dít, poprosil bych zase ten metropolitní plán, počítá se s takzvanou revitalizací Lipanského potoka, to znamená na poloviční trase u řeky mezi osadou Kazína Dolníma Černošicema by měl být takzvaný nátokový objekt, což znamená asi něco ve smyslu rybníka, kde teda voda z Berounky se bude usazovat a dalším řízeným průtokem půjde tou hloubkou. Tady určitě si vzpomenete, když jedete do Dolních Černošic, je mustek s červeným zábradlím. Zde se to bude napojovat a zrevitalizuje se to až do slepýho ramene do tého původní Berounky pod čističku s Braslavskou. Další záležitost, která by měla posílit protipovodňový opatření, je obnovení toho původního koryta Berounky, takzvaná Údolnice, kde teda matematické propočty ukazují, že ty stavy v případě, já nevím, kolika letý vody, 100 letý vody, jsou podstatně nižší, než když se to nechá volně roztejkat. Navíc ta Údolnice, jak tam určitě vidíte, nebo všimli jste si, pořád drží ten profil, ale na tom výtokovém konci je zacpaná nějakou zavážkou už dlouhodobě. Jo, takže v součástí, vracím se k té komunikaci do Dolních Černošic, součástí toho, je totální rekonstrukce nebo novostavba komunikace, která bude parametrama odpovídat. Jo? Ale zde je těžko hovořit o horizontu, protože to zase záležitost hlavního města Prahy. Můžu se zeptat ještě k téhle komunikaci, jestli se ta počítá s propojením mostem do Černošic? Mostem dopravním v žádném případě. Jako to je podmínka jak naše, tak i Černošic. Hovoří se teda o rekonstrukce nebo stavbě nové lávky, která teda bude zabezpečena proti průjezdu maximálně tohle pro záchranné systémy nějakým způsobem uvolňovat v případě potřeby, ale prostě neumím si představit, že by se sem nějak zásadním způsobem pouštěla doprava z celého poberu. No, v žádném případě. Já jsem se chtěla tak ještě zeptat, jak jste říkali, že tam by byla nová silnice do těch Dolních Černošic, nějaký můstek nebo něco, že tam, když je velká voda, ty lidi jsou odříznutí. Ty nemůžou na lávku do Černošic a Údolnice vlastně pod vodou, že jo? Tam byl původní záměr projektanta, že ta Údolnice se zasype, čímž by se tam vytvořila hráz proti tomu teda, jsme poměrně vehementně protestovali, protože opět matematický model ukazoval, že při mnohem nižších stavech by prostě měly tam ty domy vytopený. Takže se to vrátilo do
původní nelety, plus je tam plánovaný takzvaný migrační most, což znamená, že se tam vyklene něco, co zřejmě bude vypočítaný tak, aby se o to nechytaly stromy, případně plovoucí chaty a tak dále. Takže to ten projekt obsahuje. Ještě se můžu zeptat, když jedu na kole podél Berounky, tak ať to budou Řevnice, Šenory, Černošice, v podstatě dneska je cyklostezka protipovodňová. Dneska máme je krásný ten jezd v Černošicích, ale zase to tam všechno zvednutý, to znamená, až bude velká voda, bude zase sem na nás. Ano. Nás to zase utopí, o to víc. Ne, ten jezd splňuje parametry toho předchozího, takže ty průtoky jsou zachované, co je teda zvláštní. Původně tam byl plánovaný hydraulický jezd, který se sníží, ale zase propočtama prokázali, teď je otázka, nakolik tomu můžeme věřit nebo ne. Že se ty průtoky nemění, protože při určitých hladinách ten jezd prostě zmizí. Teče to přes něj. Možná, že na to taky padne jaksi dotaz, že jo, cyklostezky podél Berounky, v podstatě ta oblast toho poberouní nějakým způsobem, buď ve spolupráci s povodím, případně z vlastních zdrojů, nebo věnovala vlastní pozemky, vybudovali opravdu pěkný ty cyklostezky. Bohužel třeba ten úsek z Dolních Černošic na Kazín podél vody je komplet celý po soukromých pozemcích. Takže tam jako neříkám, že nás to nezajímá, ale řekl bych, že to asi bude poslední fáze jaksi v údržbě těch komunikací. Prvotní pro nás jsou ty polní cesty, kolem kterých je výstavba a tak dále. A vlastně tomuhle se budeme věnovat, ale je to strašná spousta projednávání s těma vlastníkama. To samé se dá říct i o té obnově u Dolnice. Tam je asi 50 vlastníků, s kterými je potřeba to projednat. My jsme požadovali po magistrátu, ať to vyhlásí, co by stavbu veřejného zájmu, kde není potřeba těchto obsáhlých projednání, pouze se to vlastníkům oznámí, ale bohužel to je záležitost změny územního plánu a jak už tady několikrát padlo, ty změny jsou tak nepružné, že zřejmě dojde k projednání z jednotlivce daleko dříve, než kdyby se to řešilo jako celé. Díky. Petr Šindelář, a pak bychom se prosím vrátili k vašemu dotazu na ten soutok. Já jsem si chtěl zeptat ještě k tomu metropolitnímu plánu a k dopravní obslužnosti. Jestli mají tvůrci metropolitního plánu k dispozici nějaký podklad od městské části, tedy od zastupitelstva nebo od někoho, kdo to tady má na starosti, k tomu, aby to mohli udělat správně, tu infrastrukturu. Protože zaznělo tady, že tvůrci metropolitního plánu, že je pod jejich rozlišovací schopnost se zabývat tak malým územím, jako jsou Lipence. Takže si myslím, že by mělo vzniknout ze strany obce něco jako podklad poprvně, aby oni měli na základě čeho, z čeho vycházet a aby to odráželo požadavky obce. Že? Je něco takového a zpracuje to někdo? Nebo já si k tomu dovolím říct, my jsme požádali magistrát a odbor nebo oddělení pro zpracování plánovacích dokumentací nebo dokumentací nám přislíbil, že nám zpracuje územní studii, ale zatím na tu část, která je vymezena ulicí Červeného kříže, Podlečí, Průhonu a na druhé straně toho takzvanou oborovou ulicí zhruba, tou trasou, jak je tam ta šipka. Jo? Čili to je to území, které je vpravo a vlevo od hřiště, jestli to tak můžu říct, jo? Od toho hřiště. Čili toto území, které nás v této chvíli nejvíc trápí, a s tím, že se na ně obrátíme logicky, až získáme informace nebo o stavu rozpracovanosti té křižovatky, protože to je důležité, jestli bude tady nebo jinde. To je dost podstatný, když ta křižovatka nebude tady, ale bude jinde, tak pro nás se stane, prostě, jo, pak už se my nemůžeme připojit na to. Když bude uvítopný, tak my se nedostaneme na tu křižovatku, nebo velmi obtížně. Ale myslím si, že takhle, jak ta křižovatka je, tak alespoň částečně tak má vypadat. Nevím, jestli takhle, jestli to
jsou tyhle ty brejle, nebo jestli jenom jedna část. Ale to je otázka toho zpracovatele, snad se to dozvím od zastupitel nebo vedení městské části na Zbraslavi. A potom samozřejmě můžeme, jakmile se ujmeme s tou částí propojení Černošická Jílovická, já řeknu, až se chytíme na tom magistrátě nebo na tom odboru technické vybavenosti, tak logicky a budeme vědět něco o té křižovatce, ale nejen my, ale i ten zpracovatel na tom odboru technické vybavenosti, tak pak je možno mluvit o tom, jakým způsobem a kudy by se napojili na Lipence, protože se to nabízí nejblíže směrem ke Kyjovu, ale jako nedovedu si to představit. Tam je dnes stávající ta stavba. Ta budoucí obvodová jde přes část pozemku, jak vidíte ty šrafy na tom územním plánu v pravém rohu dole, který není dneska zastavěn. A nedovedeme si představit, že by magistrát jaksi postavil komunikaci, která zasíťovává a zainvestovává nějaké, já řeknu, zelené území. Nezastavěné území, ale pro určitě by se to prosadilo nějakou krátkou komunikací do oblasti Kyjova, abychom ty lidi, kteří bydlí na tom vrchu Kyjově, dostali z té... Ucelená koncepce, ucelená studie dopravní obslužnosti Lipenců není. Existuje to, co je v územním plánu stále. Děkuji. Bych to možná ještě, pardon, trošku uvíc věci. Pardon, já bych taky chtěla k tomu něco starostat, že se my tak máme obrátit na magistrát ohledně Strakonický. Tak jsem se teda obrátila na pana Dolínka, do dneška mi po roce nepřišla odpověď. Takže měla jsem místo, takže nejezdím po Strakonický, ale jezdím do Modřan, kde je fronta taky. Takže to není, že se máme obrátit na magistrát, který není schopný po roce vám ani odpovědět. Děkuji. Já jsem někdy četl v hospodářských novinách nebo v nějakém tisku, že se vážně uvažuje o tom, že by se měla prodloužit splavnost Berounky z Radočína až někam k dolním Mokropsu. To znamená, to by šlo tou údolnicí. Pokud by tam bylo nějaký zdymadlo, tak bychom pak mohli jezdit do Prahy i hodně. Tenhle neříkám nápad, to vyplývá ten neříkám požadavek, ten nápad, jestli tak můžu říct, plyne ze zákona o vodních tocích, mám pocit, kde je uvedeno v jedné z příloh, splavnění Berounky od Soutoku s Vltavou až do Berouna. A současná argumentace k tomu je, že by tu dopravní trasu, vodní dopravní trasu, využívalo asi 50 až 70 tisíc, opravdu mě si se mýlím, nějakým tisíci lidí jako pro rekreační účely. My jsme, a zastupitelé to určitě vědí, že jak si proti tomu podali zásadní, já řeknu, odpor proti tomuhle vůbec nápadu splavnění, nejsme sami. Stejný odpor podali Brasaváci, myslím, Radotín a podobně. Čili ten odpor obcí a městských částí při Berounce je takový, že prostě jedině na hlavním městu, aby iniciovalo změnu zákona. Zákonodárnou iniciativu má hlavní město a je na nich, aby skrze tento odpor inicioval změnu té přílohy vodního zákona, aby to splavnění Berounky z toho vypadlo a nikdy už se o něm neuvažovalo. Protože Berounka je neregulovaná, dělá problémy, ale je to jedna z posledních řek, která vypadá jako normální řeka. Prosím vás, Berounky splavnosti se asi nedožijeme tady nikdo, to tady už kvůli tý vody. Já se chci zeptat pana Martinka jako odborníka. Na tom metropolitním plánu je žlutá hlavní cesta, šíře, teď nevím, 7 metrů. Ukažte to kurzorem, prosím vás, tu, no to je špatně, zpátky na tu mapu. Nad Podlečí jsou dva vinkly. Pane Martinku, připadá vám to jako to, že někdo projektoval, který byl při smyslech?
Podle mých informací na takové komunikaci musí být územní rezerva 15 metrů. Jo? To znamená, že... Starosto, máme tam územní rezervu 15 metrů. Pokud vím, tak stavební, pokud tam někdo staví, tak musí podle územního plánu nechat rezervu. Tady bavíme nad něčím, to vám donesu obrázek a můžeme si nad ním povídat. Ale ano, ta územní rezerva v tom místě, kde je ta komunikace takhle namalovaná, buď tam ta územní rezerva je, protože tam je pole, a pokud tam někdo staví, to je souběžná s ulicí Podlečí, tak tam ta šířka, já řeknu od plotu k plotu, je zachovaná. Nevím, jestli je 15, ale určitě je taková, aby takže bylo... Takže pane Martinku, odpovídá to realitě, ale a tomu záměru, prostě projedou tam kamiony, kloubové autobusy, vyhne se tam cyklista, bude tam třeba zrcadlo. Myslím, že tam je rezerva 15 metrů, ještě neznamená, že tam bude komunikace pro kamiony. Jo? Tam samozřejmě může být i zeleň a tak dále. Já do toho zase, nezlobte se, skočím. Máme, zbývá nám asi 25 minut do konce a myslím, že dopravy jsme už věnovali víc než dost času. Pojďme se ještě soustředit na další věci. No nic to nevěř, ani to nevyřešíme, to není něco, co vyřešíme v tomhle kolu. Protože nemáme dopravu, stavební uzávěra jednoznačně. Super nápad. Máme tady pana Dietricha. Pan Dietrich by nám řekl něco, co víte od pana Enta o Soutoku. Hlavně vy jste se ptal, jakou návštěvnost to přivede. Já se teda chci pomluvit, že jsem vás tak utíl, to mě Dietricha mrzí, ale prosím. Takže ohledně Soutoku, což asi na pozadí předešlých témat bude spíš jako jenom uklidnění vášní, skoro tak vnímám. Soutok. Soutok je věc, která v kontextu všech těch záměrů tady v Lipencích je ukotvená ještě možná méně, než vypadá, protože tam se zatím bylo podepsané jakýsi memorandum obcí, které do toho vstupují, a vlastníků pozemku, který je napsaný velmi měkce, aby vlastně už na začátku to někdo totálně nezbrzdil. Problém je, už tady byl zmíněný, že většina pozemků v té nivě vlastně patří darovým dobeninům. Není pravda, že by se s nima nejednalo, to se musím ohradit. Jednání s nimi jsou velmi intenzivní. A je to i z těch důvodů, že v podstatě co vlastní pozemku, ale veškeré aktivity na těch jejich pozemcích a vlastně cesta majiteli velkotržnice vede vlastně přes vlastníka pozemku. To znamená, že v té hierarchii jsou až na druhém místě. Je to ve fázi, kdy už teď v podstatě lze jednat jak teda s vlastníkem velkotržnice, tak s Wolfem a dalšími, což je dobře. Samotný park nemá definováno skoro nic. To je dobře i špatně zároveň v tuhle chvíli. Nemá definovaný svůj rozsah, to znamená, že nedokážeme nakreslit přesnou hranici parku a tím pádem není jasný, které místa jsou vlastně nebo budou definovány jako hlavní vstupy do toho příměstského parku. Rozhodně není žádoucí nebo není ta myšlenka, aby doprava, která určitě souhlasím s tím, že většina těch lidí sem bude jezdit, že sem nebude jezdit na kole, tak bude sem jezdit všema různýma jinýma způsobama, autama a tak dál. Součástí toho parku rozhodně by měly být i plochy vyčleněné pro záchytné parkoviště a podobně. Kde takové věci jsou umístěny, dneska neví nikdo, neexistují ani nějaké prenatální studie, které by se tomu věnovaly. Ještě jsem nezmínil jednoho důležitého hráče, a to je Kámen Zdraslav, pochopitelně, který, jestli můžete najít, tohle si vůbec nevšímejte, dejte platný územní plán. To jsou původně, a to je zase relikt z minulosti, původně byla úvaha, že po vytěžení štěrkopísku tam vzniknou vlastně jezera, které budou určené rekreaci a tak dále. Tahle myšlenka je překonaná, co není překonaný, je touha vytěžit štěrkopísek a někam ho odjíst. V principu tom parku to v zásadě nevadí, rozsah, ten ponechme stranu tuto chvíli.
Možná víte, že majitel golfu už těžil, ale říká tomu prostě vodní plocha na golfovém hřišti a tak dál a tak dál. Co je problém? Není ta díra do země zatopená vodou, problém je ta doprava, kterou by to vyvolalo, ty Tatry, které z něj tam a zpátky a tak dál. I z těchto a jiných důvodů myslím, že jste v souladu s městskou částí Praha z Braslav tuto chvíli, který o tom nechtějí ani slyšet. Další věc ohledně parku je relativně hodně důležitá, protože jsme ve fázi, kdy se nám povedlo dostat ty zainteresované takzvané stakeholdery, lidi, co mají jakékoliv zájmy v tom daném území, k jednomu stolu a 29. listopadu v tom novém velkém sále na Itru v Praze bude velký veřejný jednání, kde budou prezentovat svý zájmy, jak teda ti velcí hráči v území, což je Kámen, Braslav, Tržnice a dotčení městské části, včetně Lipenců pochopitelně. A odpoledne bude prezentovaný tzv. Generál dostupnosti, který hodně napoví o pohybu lidí, kol, aut v tom území, co je ještě možný a co není. A pak taky bude prezentovaný ekologický služby, což jinými slovy jsou vlastně o co jde. Jde o to tu krajinu uvést do nějakého nejdřív původního stavu, ale do lepšího stavu než je dneska, s nějakým bonusem pro návštěvníky toho parku. Není rozhodně úvahou to nechat jako velkou, ano, to slovo park je v tomhle smyslu trošičku zavádějící, protože to není ani anglický park, ani lesopark, ani nic jiného, to je jenom slovo. A v rámci toho parku pochopitelně je velmi pravděpodobný, že zůstanou záležitosti, jako je Tržnice, protože se začíná ukazovat, že vymístění Tržnice znamená, že po Tržnici zůstane území, který se bude muset sanovat, což je složitý a tak dál. V podstatě i golf může být součástí parku a další věci. Kde park narazí na Lipence, tak pravděpodobně to tušíme všichni stejně, že to bude v podstatě Lipanským potokem. A potom následuje ta zásadní otázka v podstatě, kde jsou ty hlavní brány parku jako takový. První pilotní jakási studie na brány parku se bude zpracovávat úplně na opačné straně parku, a to v Lahovičkách, tam v té části vlastně na trhu, už po soutoku vlastně na trhu za přístavem. To je v kostce zatím, co se týče parku, takže je to věc otevřená a v podstatě neprobíhají projekční práce, ale probíhají práce na tom, aby ten park nevyvolával negativní emoce u zúčastněných lidí, aby každý cítil, že mu to něco přinese a ne vezme. Díky, dochází nám baterky, už to si červen. Já bych se jenom zeptal, a co tam bude místo té vody, teda plánované, místo těch jezer, když se to vytěží? Otázka je vůbec, jestli se to začne nebo nezačne těžit. My tady mluvíme o štěrku, který je soukromým vlastnictvím v tuhle chvíli, jo, což je to základní alfa omega toho celého, bohužel. Asi se vytěží a co tam teda bude, no, pokud tam zmíte díra, tak se nabízí tam rozhodně udělat v nějakém rozsahu ty vodní plochy, které byly původně plánované, protože materiál na zasypání zpětný, to je nesmysl. No. Ale to jsme teďka v takovém detailu, tam nevíte. Můžu teda po tomto sklidnění všech debat zase vrátit zpátky k občanské gojnosti, přesně tak. Vlastně nevíme nic.
No, ono to dneska ani nemá ten cíl, že tady něco vymyslíme nebo rozhodneme. Jo, protože to jsou tak složitý věci, že to opravdu chce, aby se nad tím lidi, kteří tomu rozumí, hodně dlouho zamysleli pořádně. Ale jde o to si říct, jaký máme názory, co si myslíme, co očekáváme, co chceme, co nechceme. To, kvůli tomu jsme tady dneska. Ne, aby jsme to vymysleli, to nevymyslíme. Myslím, můj názor. K občanské vybavenosti. Takže teď, co víme, že teda ten růst Lipenců zřejmě asi bude. Víme taky, že zatím to všechno mají být byty, obytná výstavba. Víme, že... Závěra neprojde. Pardon, je tady návrh na závěru stavební, samozřejmě. Můžu se zeptat, proč teda pořád říkáte, že růst Lipenců bude? No právě proto se ptám, jestli ta uzávěra projde. Dobře. No. Já jsem pro 100% stavební uzávěru, pak když vůbec nevíte, co budete dělat. Ale to je jako kdyby vy jste měl stavební pozemek a někdo vám zakázal se na něm postavit dům. Ne, tak to... To je pravda, OK. Já teda prostě tři děti tady chci jednou stavět. A chci, aby mi do toho někdo tady jako někdo zakázal. Já jsem si tady taky kdysi postavila. Jestli k tomu můžu říct, že to je sakra zapeklitá záležitost, musí se to zdůvodnit, že zohlednit několik zákonů. Možná bych z pohledu dámhle pana Křiklouna, který se nám ani nepředstavil, ale to je jedno, mohl zalitovat to, že nebyla stavební uzávěra předtím, než chtěl stavět on. Nicméně, ber to jako humor. V podstatě, co by se asi stalo, kdyby se nám podařilo prosadit stavební uzávěru. Ne my, ale ten, kdo to schválil, by asi neustále zahříval židli u soudu a řešil by napadení toho rozhodnutí vlastníkama pozemku. Jako tady asi není důležitý nebo podstatný vyřešit se s tím, že něco zakážeme, ale postarat se nebo tlačit na to, aby ten průběh byl, jaký má být. Jak tady říkal kolega místostarosta, když se sem stěhoval před 30 lety, bylo tady 1300 obyvatel a ta dopravní síť se, co se týká jejího rozložení, nelišila. Co tady byl opravdu velký rozdíl, byl ten, že tady, pamětnice potvrdí, byly všude prašné cesty, nebyl tady vodo, nebyl tady plyn, chodilo se ke studnám. Díky kolegovi Čížkovi, jo, většina ulic nebo všechny ulice v centrální obci jsou vybavený veškerýma sítěma, to znamená, že veškerá další zástavba, a můžeme se na to podívat třeba v rámci ulice, která je souběžná s ulicí Podlečí, kde teda ten vlastník se snaží ten svůj majetek nějakým způsobem zužitkovat, tak za vlastní peníze, tuším, že za nějakých 6 milionů vystavil komunikaci v zámkové dlažbě. Komunikace má parametry, které mu určil stavební úřad, přesto je tam vymíněný ten prostor na tu budoucí pátežku, na tu obvodovou, nyní teda k využití je potřeba jenom 6 metrů a za mě, pokud by tady byly pouze 6-metrové komunikace, to znamená, že Lipence nebudou potřebovat páteřní komunikaci, budeme stále Lipencema, přestože tady přibude 1200-1500 lidí, věřím tomu, že to ani nepoznáme, a pokud ty stavebníci dostanou za podmínku vybavit to území, kterým chtějí stavět komunikací, tak zase jsme z toho částečně venku, aniž bychom byli závislí na tom, jestli nám magistrát něco postaví nebo na cokoliv přispěje v tomto směru. Já se vrátím zase z té občanské vybavenosti, teda pokud teda Lipence mají takhle, já to teda řeknu, pokud teda k tomu dojde, že Lipence budou velké, chceme tady mít nějaké náměstí, chceme tady mít, já nevím, co víc hospod, obchody, chceme tady mít zimní stadion, plavecký stadion, nevím, jo, co nás napadne. A pokud ano, tak kde a jakým způsobem k tomu můžeme dojít? Co byste chtěli?
tak co bychom chtěli? My bychom chtěli tu ulici na Lhotkách vybudovat. Už čtvrtý rok slyšíme, že se má vybudovat. Jezdíme tam pod tankodromu a neustále se to odkládá. Tvrdili jste minule, že má být objízdná trasa a zase jste nám napsali dopis, že objízdná trasa jako není? Samozřejmě my se snažíme občanstvo nějakým způsobem informovat. V tomhle případě bohužel se, nebo poudí, které se nemáme za co stydět, protože opět narážíme na magistrát ten záměr stavby, rekonstrukce, nebo jak to nazveme, ulice na Lhotkách trvá 15 let. Podařilo se nám ten magistrát do toho dokopat předloni, musel se obnovovat územní rozhodnutí, protože už dávno propadlo. Mezitím se zjistilo, že ten magistrát to vysoutěžil podle projektové dokumentace z roku 2005. Takže spousta věcí tam chybí, spousta věcí se doplňuje za běhu. A jelikož zhotovitele, tu firmu, která tady po obci prohání dva, tři, jak je nazvat, ty hnědý pracovníky, to vysoutěžila za neuvěřitelně směšný peníze, podle toho ta akce vypadá. Na každém kontrolním dnu, naposledy dnes, si stěžujeme na průběh prací, na způsob prací, na celý ten proces, jak to ten magistrát vlastně prazvláštním způsobem udělal a ulici na Lhotkách opět odložili na jaro. Sice se tvrdí, že závazně, ale odložili. Dneska jsem tam byl, musel jsem tomu věnovat osobní iniciativu, ale přestože to není naše věc, protože my jsme předali staveniště té firmě. To znamená, že zodpovědný za celý ten úsek na Lhotkách je magistrát a ta firma. Byl jsem tam s firmou, která nám dělá tady ty zakázky, ty živice po Kazíně a v okolí. Dohadovali jsme se na tom, co tam bude potřeba na zimu za zásah. Ty velký výtluky směrem od Jílovišský prostě zaplněj a tu část, která je podél toho Doubkova dopravního hřiště, nebo prostě té části, která je tam vybavená značkama, komunikacema, budou pokrytý tím asfaltovým recyklátem tak, aby to přežilo zimu nebo aby to vydrželo do těch jarních prací, kdy nás odtamtud vyženou komplet teda. Ta objízdná trasa tvrdí, že ji udělá ještě letos, já osobně tomu nevěřím. Teda. Takhle prostě funguje ten magistrát a opravdu s nima to je strašná práce. A já chci dělat nové věci, když neumí dělat starý. To by mě zajímalo. Ještě abychom teda něco pozitivního, slibem nezarmoutíš, tak poslední slib, nebo ten, který trvá už tady dva měsíce, je, že obratiště na Jílovišské a ulice Průhonu bude dokončena, potvrdili dneska, opět, teda znovu zase, že by počítají s tím, že by v letošním roce dokončili. Že ulici Průhonu, komplikace ulice Průhonu je, že tam měli špatně zakreslený sítě a narazili při stavbě kanalizace dešťový na jinou kanalizaci a vodovod. V ulici na Lhotkách zapomněli přeložit 300 metrů vodovodu. Po profilu 200 mm, to není žádná tenká roura, 20 cm roura. A na obratišti v Jílovišské si nevšimli, že přes tu nádrž, která se rozšiřuje, vede naše kanalizace obecní, která byla v dokumentaci pro územní řízení. Jenom na dotaz, jenom střípek z každé té části. A jednotlivé tyhle věci se nasčítávají a výsledek je, že Průhon a Jílovišská se zpozděla o 3-4 měsíce a Lhotka o 3/4 roku. Jenom v důsledku těchto změn. Obchvatována, respektive náhradní komunikace na Lhotka by měla vést od Průhonu, od té ulice Boudovy, myslím na Váchlovy, podoba Váchlova, tím úvozem až nahoru pod ten areál pan Stavo Investu, který je tam v těch místech, měla by to vyasfaltovaná komunikace, tak, aby byla způsobila převést tu dopravu po dobu té stavby ulice na Lhotkách, kterou musí úplně, jak bych řekl, uzavřít, protože tam budou opěrné zdi, vkládat se tam nové sítě a veřejné osvětlení by tam mělo. Jenom když už jsem teda zmínil veřejné osvětlení, dovolím si připomenout, že se teď opět rozbíhá
už po několikáté příprava pro prodloužení, rozšíření veřejného osvětlení na Odechové od konečného autobusu do vašemu domu, abych tak řekl, kde začíná a končí to osvětlení, kde je asi 300 metrů. Mělo by se doplnit veřejné osvětlení u křižovatky na Lhotkách, Jílovišská, u těch 4 nebo 5 rodinných domů a pár míst v jiných lokalitách, kde třeba 1-2 lampy chybí, včetně osvětlení lávky přes Berounku v Dolní Černošicích, kde slíbili, že se o to pokusí, ale lávka je zprávě technické zprávy komunikací a my můžeme si jenom zbožně přát a žádat, aby tam to osvětlení doplnili, protože na té lávce skutečně není vidět. Okay. A co parkoviště v Dolních Černošicích? Parkoviště a ulice nad jezem. Za pana starostu parkoviště, kde pozemek byl získán teda po nějakém letitém úsilí do majetku hlavního města, tak tam se projektuje skutečně parkoviště pro osobní auta, aby tam nestály v tom štěrku a v tom nepořádku. Máme v úmyslu prodloužit tu opravu komunikace nad jezem proti proudu Berounky, alespoň o pár, já řeknu, desítek metrů, no, nebo nějakou stovku metrů. Naposledy jsem tam byl dneska kolem poledne. Katastrofa. Je to hrozný. Tak, to je všechno. Já bych zase vrátil tu debatu, když dovolíte, zpátky k občanské vybavenosti. To je taková moje asi posedlost, ale mě by zajímal váš názor skutečně, jestli jste vy jeden vedle druhého spokojení s tím, že tady by měly být jenom samé domy, nebo jestli bychom radši viděli, kdyby tady vznikaly nějaké nebytové prostory nebo veřejný prostor nějaký. A pokud ano, jakým způsobem k tomu můžeme dojít. A já jsem, abych tuhle debatu něčím podpořil, tak já jsem tady, toto je zobrazení z katastru Lipenců, kde tou modrou barvou jsou označeny pozemky, které jsou teda ve vlastnictví magistrátu, ale ve správě městské části. To jsou vlastně obecní pozemky, se kterými my můžeme nějakým způsobem nakládat. Jo, a tady vidíte, tady je fotbalové hřiště, to je teda obecní, tady je sámoška se školkou, taky obecní, tady je škola s tělocvičnou, tady je ten sad na Jílovišský a tady je parcel podél té budoucí boudovy, která se teprve bude stavět. A to je asi tak všechno, většina ostatních pozemků ve vlastnictví obce nebo Prahy jsou pozemky pod komunikacemi, čili pokud třeba ten územní plán, já se k tomu zase vrátím, on tady u fotbalového hřiště počítá s nějakou veřejnou vybaveností, tohle je vlastně pozemek, na kterém je to staré hasičské hřiště teďka. A tady taky, jo. Ale to jsou pozemky, které jsou v soukromém vlastnictví, to jsou tyhle parcely. A ty jejich vlastníci by chtěli tam postavit domy rodiny. Oni už si zažádali o změnu v územním plánu, čili tam možnosti jsou omezené. Jo, tak takováhle je jakoby situace. A za prvé teda, co chceme, a za druhé, jakým způsobem toho můžeme dosáhnout. Vy jste, já se nemohu, že vám zkážu, či vy jste zmiňoval, že územní plán neřeší tenhle tu úroveň detailů, kde bude stát hospoda, kde bude stát prostě škola, ale že to je věc územních studií. A kdo ty územní studie jakoby zadává a kdo, či je to kompetence, nebo na jaké úrovni teda té samosprávy to vzniká? Už to tady zaznělo jednou. Máte vlastně dvě možnosti. Vy máte plné právo si tu studii zadat sami jako městská část. Osobně to považuji za daleko zdravější, protože k tomu budete mít daleko blíž, daleko lepší kontrolu a komunikaci se zpracovatelem té územní studie, až bude hotová a budete na ní dohodnutí. To je důležité, abyste na ní byli dohodnutí, protože nevydávat něco, co prostě půlka vesnice nebere za své. Protože vás nevnímáme jako městskou část, prostě to prostě nejde. V dobrém slova smyslu. Protože v momentě, kdy to zadáte tomu úzru na magistrátu, tak přesně ty bolístky, které tady vnímáme
třeba té dopravy a tak dál, tak se propíšou sem, zase vám budou něco diktovat ze zhora, protože budou mít pocit, že jsou v tom ohledu jakoby kompetentnější a chytřejší. Jo. Jde to rozjet i po dvou liních a ty studie udělat dvě. A teď ta důležitá věc. Jo. Tady jsme se teď s panem místostarostou zrovna o tom neslušně bavili. Studie zadaná na centrum obce není špatná. Vydefinovala by přesně, kde mají být ty největší detaily vlastně té občanské vybavenosti. Ale ve vašem případě, kdy si nevím rady vlastně s kompletním obsloužením toho místa, té lokality jako takový, by bylo daleko rozumnější postupovat od toho většího celku k menšímu. To znamená zpracovat, dejme tomu v měřítku 1:5000 celou obec, celou lokalitu, a zase z toho vyplyne definice dalších míst, které ještě potřebují další cizelace. Skutečně to propadává až k tomu největšímu detailu. Koncem toho je projekt na veřejný prostor, na náměstí jako takovej, ale není možný přeskakovat ty fáze, jsou s tím problémy, opravdu. Ideální stav je mít něco, co dál tvaruju, a to jak z pohledu toho, kdo to zpracovává, tak z toho, kdo to zadává. A nakonec, a už pak budu mlčet, zmíním jeden důležitý mechanismus, teďka je hodně v kurzu a ví se o něm čím dál tím víc. Místní participace prostě s občanama, což neřeší někdo z místa, jsou to lidi, kteří dokážou klást správné otázky, definovat problém. Stojí to peníze, pochopitelně, ale výsledek je dobrý, protože zvlášť ve vztahu k tomu veřejnému prostoru, jako takovému, o kterém my tady v podstatě mluvíme, tak se do toho je šance, aby se do toho procesu propsali a zájmy si neodporovali zájmy všech, protože to je sběrnice těch dat. Na nic lepšího v tomhle kontextu se zatím nepřišlo. Proto bychom to mohli doporučit. Na ITRO je takové oddělení, které nabízí tyto služby, nabízí konzultace, všechno. Teď mluvím jako město, kolik jsme vám k dispozici. Tak já bych na tohle navázal, začal bych odzadu. Participací rozumějme to, že úřad vyčlení z rozpočtu nějaké určité peníze, vypíše, nechci tomu říkat soutěž, ale nějaký nápadník, nebo jak to nazvat, to už je jedno. Občani chodí s nápadama, komise vybere ten nejlepší, potom se to za ty vyhrazené peníze realizuje. Něco podobného proběhlo už na Zbraslavi minulém roce, takže tam postavili několik grilovacích stanovišť, vyčistili studánku a postavili altán. V podstatě si myslím, že tady asi to rozložení toho obyvatelstva i možnosti asi nebudou vyžadovat to, aby jsme měli nějaký společný grilovací místo, nebo aby se mohli scházet v altánku, nicméně chtělo by to nějaký prostory, kde bude možnost se scházet, něco kutit. Plánuje se to samozřejmě v rámci přístavby té školy, paní ředitelka možná tady někde je. O to taky víceméně stojí. Takže v tomto směru se snažíme nějak ty potřeby vykrývat. Co se týká občanské vybavenosti, nebo můžeme tomu říkat služby, pamětníci mi jistě potvrdí, že různých provozoven, já nevím, pekáren, trafik, prodejen potravin, železářství, všeho možného se tady vystřídalo tolik. Následně teda ty provozovatelé zjistili, že se jim to nevyplatí, že ty Lipence neuživí, což je daň za tu tranzitnost, respektive netranzitnost. Nicméně proběhlo z naší strany v uplynulých 5-6 letech několik pokusů oslovit řetězce, jak to bylo Tesco s tou, jak oni říkají, těm malým provozovnám, Penny, potom, nevím, jak se jmenuje, kde je Vís, sponzoroval Spartu hokejovou, tam to zařizuje pan radní
taky jsem spolu na jméno chytal za národák hokej. Předseda představenstva Sparty slíbil, že s tím pomůže, samozřejmě z Penny nebo z té druhé firmy, mě se pletou ty Němci, byla, ano, děkuji, se přijeli podívat a opět nezájem samozřejmě. Jo, takže v samoobsluze se vystřídalo několik podnikatelů českých, jediný, kdo si s tím poradí, jsou ty Asiati. Zaplať pán Bůh za ně, když můžu říct, že Tuzex byl asi levnější ve své době. Nicméně jsou tady a fungují, takže tím jsem chtěl říct, že v podstatě ta občanská vybavenost leží z největšího procenta na bedrech soukromníků, do čeho jsou ochotní investovat a do čeho se pustit. V rámci projektu, který se několikrát měnil, zástavby bývalého statku, kde tedy se mají objevit bytovky, takzvané, nebo řadovky, teda bych to řekl přesně. Je to opět o dvou patrech s nějakým obytným podkrovím, nicméně je to 6 domků nalepených na sebe, asi ve 4 exemplářích. Padnul náš požadavek a velice zásadní, že od nich budeme požadovat směrem do hlavní ulice několik oddělených nebytových prostor, abychom je mohli případně poskytnout zájemcům na nějaké služby. Další věc je ta, že mluvilo se tady o pozemku nebo o prostorách, kterým se říká staré hřiště. Jo? Náš dlouhodobý záměr v podstatě od samého počátku našeho fungování zastupitelstvu byl nějakým způsobem ten pozemek zužitkovat ve prospěch obce v úplně tom původním územním plánu. Na tom pozemku je plán.